Anabella měla zlaté vlasy z čela a tou září připomněla něhu archanděla. Jedním slovem skvělá, jak by tedy nevěděla, co ta štice dělá. A tak jako včela z toho zlata nabízela med. Anabella. Kvůli zlaté štici elektrizující všichni její nápadníci byli cholerici. Dovedli se říci řehole i poustevníci bez výjimky všici. Dali by si říci o ženice po přeslici hned. Zčervená, když jí hladím ramena, přečetla si někde asi, co to znamená. Sejména, lásky slova plamena, zapůsobí tak, že co by růže zčervená. Slíbila mi cestou z kina, že si jednou všechno vynahradím. Teď však mluví o počasí, zatím stačí, že jí vlasy hladím. Stojí tu tichá a zmatená, bez falše a bez věna, ze všech nejvíce mi líbí, že je červená. Tenkrát voněl čas velkou. Co by vůbec nemělo být, musí být. Když na lásku se sází a karta nevychází, když srdce z toho schází, to musí být. Jak ráda bych tancovala, vždyť nám k tanci nohy dal Bůh. Kdyby pekař nežval, zaplať dluh, co musí být, nemusí být. Vždyť celý ten svět ví, jak jeden květ mohl být. Jen kdyby nemuselo být to, co nemusí být. Nedostatek. Tak pořad Studio A byl v podstatě pořadem tanečního orchestru Československého rozhlasu. Snad by vás zajímalo, milí posluchači, kolik bylo vlastně natočeno písniček. Tak statistika nám říká, že bylo nahráno 200, myslím, že je to přesně 200 skladeb. Z toho původních československých bylo přesně 115. Zbytek byly potom buď to z Lidově demokratických států, anebo ostatní ciziny samozřejmě. No, mnoho skladeb bylo původně pro tento pořad komponovaných a některé z nich se dokonce staly světovými, jedna z nich se stala světovým šlágrem. Myslím, že to byla právě skladba Baslera a Rohleny, ano, na text Rohleny, Vals tenkrát, který zpíval Vašíček, tuším, ve třetím studiu. Já myslím, že by bylo teď dobré, kdybychom si poslechli další sérii skladeb, které nám připomenou další pětici Studií A. Santa Ana Maria. Křišťálový, který má každé nás. Kdo jsi ty, kdo jsem já, jedno je celkem. Každý z nás v dětství snil o něčem velkém. Dávno dětství je pryč, příboj je odnes.
těch snů zbylo nám do dnes. Křišťálový zmořelál do plaketví. Sen, jenž se mi zdál, přijdí tvou, odplul mi vdál. S Bohem dlouho, s Bohem lásko, už jen zdál vítězství. Takový schody do nebe, postavit chtěl bych pro tebe. Vždyť ty jsi bílá jako ta víla. Nemyslíš vůbec na sebe. Není tu místa pro tebe. Zkrátka musíš jít do nebe, abys tam žila a šťastná byla v ráji, kde jsou jen anděle. Kdyby jsi z oči vyplakala a jako moře byl tvůj žál, nikomu tím nepomůžeš, život půjde dál. Na slzy vždycky je moc brzy a jenom slaboch bych pál. Náškem planým málo zmůžeš, život půjde dál. Loudá se půl měsíc, stíny se mlívají a moje rty tvé nemohou. Loudá se půl měsíc, loudá se oblohou. Jo, třešně zrály, zrovna třešně zrály, sladký třešně zrály a teplej vítr vál. A já k horám v dáli, k modrým horám v dáli, sluncem, který pálí, tou dobou stádo hnal. Jo, třešně zrály, sladký třešně zrály, sladký třešně zrály, a jak to bylo dál. Jak to bylo dál, nám řekl ředitel doktor Šeda. Řeknu vám několik zajímavostí o vztahu televizní relace Studio A ke gramofonové desce Suprafon. Z 200 písní, které byly zařazeny v relacích Studia A, jsme vydali na desce Suprafon 130 písní v celkovém nákladu 6,5 milionů desek. To, myslím, mluví pro Studio A a dává mu jedinečnou legitimaci, protože to znamená, že každá píseň, která se tu objevila, byla průměrně vydána v nákladu 50 tisíc kusů. A mnohé z nich, které dnes si připomínáme, patřili vůbec k nejúspěšnějším na našich deskách posledních třech letech. Já chodím pilně do houslí a cvičím, a cvičím. Mé skřipky lecos překousli, však cvičím jak šrou. Má bíle svášní hraničí a cvičím, a cvičím. Nad vzory ze zahraničí je mi ševčík a škroub. Já
studenti kolem zahrádky, co vím, v očích vadí. Dívenka stála za vrátky a oba byli mladí. Víš, to je nějak tím, víš, to je nějak tím, že si už vůbec neumím, že si vůbec neumím představit život bez tebe, bez tebe, bez tebe, představit život bez tebe. Když ráno frézu roztočil svou druhou krasavici, šťastně se na ní zazubil a měl jí hned co říci. Víš, to je nějak tím, víš, to je nějak, že si už vůbec neumím, že si vůbec neumím představit život bez vás obou, vás obou, vás obou, představit život bez vás obou, bez vás obou. Známkou tam je louka a říčka a háj a písek jak mouka a rybářskej ráj a sůva tam houká a hedvábnou tmou ta louka si brouká tmou. Hrstích mám koltů, pár zetmi smrt na mne zuby cení, banditi nocí jdou krást. Taky snad račte znát tyhle příběhy vážení, i vám jednou bylo sedmnáct, i vám jednou bylo sedmnáct. Hodina bývá někdy nekonečnou a pak už odbíjí pátá, a proto zpívám píseň jedinečnou, právě že pomíjí. Pánové, dobrý den. Pan Schneider, pan Schneider. To je pan Schneider. Ano, je, takže vidím, že jsem ten mladší a ještě já zase ten talentovanější, takže ono to vyjde na stejně. Ale oba jsme stejně pracovití. Dobře, tak když už teda mluvíte o té práci, co jste udělali všechno pro studio? No, moc jsme to. Já jsem to udělal o něco víc než on. Všem mně se to zase víc rýmovalo, takže prostě jsme na tom stejně, ale on to, musím přiznat, se mu v tom projevuje daleko více takový ten bohatý citový život. No ale zase mu tam schází ten štajtl, že jo? Neopisoval to ode mě, vidět, že no, já taky někdy pozoruju, když slyším jeho písničky, že se ty rýmy nápadně podobají mým. No. Ale jinak nic proti němu nemám. Dobře, poslyšte, tak. Poslyšte, pane Schneider, není tohle Matuška? Tohle. No, on mě nemůže znát, protože on píše pro Gota. Ale to nevadí. Tak v posledních době, co se vám nejvíc povedlo ve studiu A? No tak já. Myslím, že Jirkovi se nejvíc povede teďka Kam letí čáp a hádej Matildo v tomhletom studiu. Mně se hodně líbí Den žen a Volám déšť, to zpíváš ty. To zpívám já. No tak, uděláme takové shrnutí za posledních pět studií a uděláme takový průřez, jo? Hádej Matildo, jak prohlášíš.
nejsem. O tom, že tóny, ty tóny ti svážu v jednu kytici a najedu záhon a znotama jen. Prodírám se tmou a mlázím, mám přetěžkou kabelu, do které ukládám se snůdím a za hlavu házím vše, co stojí za bylu. Pro tebe zpívám a já horím. Hány Matildo, hány Matildo, jak to váží jsem, který teď má. O tom, že jednou tě zvednou tě moje ruce do nebe a pak tě ke snům do kapely dám. A pak tě ke snům do kapely dám. A proto chvátám, Matildo, za holčičích men. Co mi zbejvá, dám ti pusu, pusu dávám pouze v klusu a pak čau, dámo čau. Už mě žádná nevoleje, s pravým klukům šanci dám, nýbrž vyhlásím jen. Žádnej den žen. Yeah. Mít fousy není jenom tak, to já vám teda povím. Moc lidí, co mají slabší zrak, si mě často plete s křovím. Jo, jo, a je to tak, jen rytmus koukej mý. Ať už je to okročák, a nebo tenhle hit. Mě poznáte už po hlasu, jsem zlatý slavík v klece a zpívám všecko od pasu až po čárkovánece. Jo, jo, a je to tak, jen rytmus koukej mý, ať už je to okročák, anebo tenhle hit. Ve vzduchu už cítím jarní vláhu, jarní tání, a tak vstávám, neboť nemám stání, neboť dneska zasvítání, jaro přišlo k nám jen v máji. Se láska ve mně rodí v máji, já purkou i chodím v máji, já purkou i chodím za tebou. Tomu říkáš jako spoluautor? No, pane režisére, bylo to 20, tak v oko bere, jo?
Moment, já mám taky jenom 20. Dobrý, pánové, no. Mě teda se mi to nikdo neřídí tady, pozor. Na co by to někdo řídil, chápeš, to se dojde nafta, to se samo zastaví, chápeš? Někde. A vystoupí se, je to hotový. Jde se domů, no. To je moc hezky, všecko hezky povídám, to jenom, že já jako zaměstnanec televize bych chtěl vědět, co budu dělat na podzim, to já musím vědět. No to já mám vymyšlený. A napsaný? Ne, já to mám tady v tom, jak se to jmenuje, hlava, ne? Hlava, no. No. Takže může jít klidně co? Takže by mohla jít, co by mohla? Znělka, ne? No, znělka. Znělka!